Příjemný večer vám všem, dámy a pánové, sledování ROG Masters. Máme za sebou dva duely, čeká nás ten třetí, poslední po odloženém duelu mezi ESUBO a Gunrunners. Pokud vím, tak je to kvůli tomu, že Gunrunners dneska nemohli a tak požádali o přeložení. Proč ne? Ten zápas nám neunikne. Takže pohodička, že jo? No, tak my jsme v pohodičce pořád. My jsme největší pohodičce. Budou v pohodičce i hráči, protože ty čeká zajímavý duel Fresh Tears versus Inside Games nebo Team Assistantů, jak chcete. Což bude hodně peprný v tom stylu, že Fresh Tears jsou velice agresivní tým, který hraje hodně přes early game. Make it společně s Idiomem, hráči, který rádi hrajou kombinaci třeba Lee Sin, LeBlanc podobně. Inside Games, ale zase, pokud se nepletu, snad statisticky hrajou nejdelší zápasy. Mm-hmm. Rádi hrajou late game kompozice, AP jako v Mav pro Cvokena a podobně. Tahaj to do lejtu. Tahaj to do lejtu jak český dráhy, a pokud se Fresh Tears ale podaří ukončit hru rychle, Inside Games by tahle strategie nemusela být. No, ale uvidíme, jak to Fresh Tears půjde. Podobně jako tým Erines, i oni mají novou změnu. Nová akvizice týmu Fresh Tears na marksman pozici, o které nikdo neví. Hráč, který prostě nikdo neví, no. Tak, a je to, no. Nikdo neví, bude hrát marksmana. Highlight hráče, o kterém nikdo neví. Nahradí tak Mikeyho, což mě trochu překvapuje, protože Mikey, alespoň mě osobně přišlo, že to bylo to lepší, co Fresh Tears měli na bíce. Ale i tak to nemění nic na tom faktu, že tým hodně koncentrovaný kolem svých soul lanerů, podobně třeba jako tým ESUBY nebo něco takového, Make It a Citron, dvojice hráčů, kteří spolu hráli i ve finále minulého Asus Finals. Když mluvím o Asus Finals, tak bych měl připomenout, že předprodej je aktivní na stránkách coin.cz. Takhle nádherný lístek se tady. Dám takovýhle Lee Sin badge, ne, jsem říkal, pásku přes oči, ať nic nevidím. Takže takhle nádherný lístek 4.5.7. Že nakupujte, věřte nám. Věřte nám, věřte nám, že lístky půjdou na dračku. To půjdou, no. Takže tak jako vždycky ostatně. Si neříkejte, že třeba jo, za týden tam ještě budou. Nemusí být. Nemusí. Nebudou. Nebudem vám lhát. My tam třeba budem, jsem slyšel, že... Jo? No, já nevím. No. Ještě jsem teda si nekoupil lístek, ale... No, už jsem si ho koupil, že... Budem. Není tady ještě někde jeden? No, byl, už ho sebral někdo jiný. Nevadí, pojďme už do zápasu, ale protože first pick Akali zřejmě Akali nebude. V rychlosti projedeme bany od Fresh Tears, Kog'Maw, Kalista, Hecarim. Znamená zbavit se těch late game picků, zejména pak Kog'Mawa, který... Cvoken má velice rád. Ze strany Inside Games neboli týmu asistentu to Gragas, Alistar a Ari. No. Akali teda bude Rek'Sai, mám potvrzeno, teda půjde prospěch Idioma s největší pravděpodobností, když mluvíme o zajímavých top lanerech, kteří začínají být jít do popředí, tak Rek'Sai taky zajímavá nová volba, která se začíná objevovat, a to konkrétně spíš v Americe teďkon. Na top lane se s Mike Teleportem, taktéž do Cinderhulk, nějaký ten jeden tanky item do matchupu, Warden's Mail nebo Spectre Scowl, jaký potřebuje do Black Cleaveru. A potom čistě tanky item. Takže taky hrdina, který se začíná přesouvat z jungle třeba do top lane, aby prostě targetoval jungle champion pool třeba soupeře. Killeran volí Viktora a Ceylon Nara, což je zajímavé, že Inside Games volí na první rotaci dvojici ze solo laneru a vlastně hází do ringu takovou rukavici, vyzývají na duel své protihráče Make It a Citrona, kteří už hned na první rotaci ví, co proti ním půjde, a můžou counterpickovat. No, rozhodli se ale prvně vzít rotaci z největší pravděpodobností na bot lane, což by mohl být Ezreal, tedy s Nautilem. Tak či tak, ale pořád můžeme vidět tu Rek'Sai na topu, Nautila v jungli, Nautila na topu, Rek'Sai v jungli. Zkrátka flex picky přichází, protože jak Nautilus, tak Ezreal se dají zahrát na více rolinek.
No, jak jsme konec konců mohli vidět například minulou hru s Neriosem. Myslím ale, že Ezreal není úplně typem hrdiny pro Makita. To asi ne. Jsou ty LeBlanc a hry a tady tyhle ty asasíni. Tuhle tu možnost opět bude mít. Jsi třeba nějaký fist nebo něco. Tarik. James. Klejnoty. Chceš zobáčit moje klejnoty? Zobáčit tvoje klejnoty. Klejnoty. James. To je Snappyho záležitost, protože on našel polský překlad Tarika. Přeci jen jeho klejnoty. Klejnoty. Chceš zobáčit moje? To je o Tarikovi zajímavost, že nedávno byl zrovna ten Gambit, tým, kterému se momentálně příliš nedaří v evropské LCS, tak urvali první vítězství proti SK Gaming s Tarikem na supportu. Promiň, ale kdo neurval vítězství proti SK Gaming? Kdo neurval vítězství proti Gambit? Režie, můžete nám donést trošku soli. Stačí malá soli. Tady vememe loga těchto z těch dvou týmů a přísi. No tak se upravíme trošku serious face, jako... Konec trolení, pojďme na zápas. No. Tarik je placeholder za... Já nevím. Tím nám přišel Inside Game Johnny placeholder, OK, Tarik midlane. Tady. Já najdu někoho Mark z IG sam. A už tam jdu dávat otazníčky. Jestli vůbec někoho máš z IG, každopádně. Zajímám Ceylon, Dreamery, Adams, Ikeleran, čtyři hráče. Yasuo společně s Orianou. Otazník. Rotace piků ze strany Fresh Tears. Tři otazníky. Což? Tři otazníky. Tři otazníky. Čekej. Tak, otazníky. Zak. Takže Zak bude pikem za Tarika nebo Treše. Nikdo neví. Hraje za Fresh Tears. Nikdo neví, co to bude. Pravda, každopádně Zak tedy v rukou Kjellerana a Viktor na medu pro Cvokena, Nár na topu. Největší pravděpodobností pak botlane bude Vayne s Thrashem. Fresh Tears hrozí Yasuem na topu, což je pick, který můžeme vidět častěji a častěji. V jungli, pokud se nepletu, měli Rek'Sai, na medu pak Orianu, botlane Nautilus a posledního Marksmana tedy opravdu nevím. Citrony, Yasuo top. Do Nára. No a tady to je něco, co jsme mohli vidět třeba hlavně u Cikutky. Matchup, který jde ve prospěch Yasuo, když ho hraje agresivně, získá potíky na levelu 1 s tím kempem a s Durambladem a může vždycky in and out proti Ignárovi a když Ignár chce vracet damage, tak tam akorát dá winlo. A Yasuo je v tomhle matchupu hodně v pohodě. Zajímalo mě, jestli Idion půjde pro Warriors Enchantment, nebo jestli půjde pro Syndrak a bude dělat tanka svému týmu. Ostatně knock-upů je tam mraky pro Fresh Tears, ať už Rek'Sai, Orianna ult, tenhle ta Yasuo Orianna bombo combo kombinace, která se na Redditu objevuje skoro furt za prostě ta nádherná kombinace těch ultimátek. Nautilus ostatně taktéž. Zvláště, když se daří oběma dvěma hráčům. Nikdo neví, jestli Ezreal hraje, nikdo neví. Proti Vayne. A to je to třeba, teďkon se nejsem jistý, jestli Adams pikoval do Ezreala, nebo jestli pikoval do Ezreala. Pikoval do Ezreala. Což Vayne je hrozně dobrý hrdina proti Ezrealu. Takže tady tohle to půjde ve prospěch Adamse. Cvoken jde Ignite na Viktora. Nebojí se toho. Bojí se. Bude agresivně proti Makeitovi. No to je ostatně taky to, co Inside Games musí dělat, jsou trošku zatlačení do té situace, že nemůžou hrát úplně toho mega late game scalujícího třeba... AP hrdinu. I když Viktor taky scaluje výborně. A to třeba. A co mě tady hrozně překvapuje, že ačkoliv jakýkoliv marksman by teďko nebyl moc dobrý proti Yasuovi, tak oni tam IG postaví nadhernou iniciaci s Zakem, Gnárem, Viktorem, prostě takovýhle ty AOE. Potom tam dají Vayne short range AD carry. Přitom, když by tam přišla taková Jinx teďko, prostě narysety, vždycky všechno vyčistit. Ty vrjo, to by byl hero do toho. Tristana, něco takový. Mě tam hodí, třeba ale Vayne... Třeba Vayne bude dobrou volbou. No, přeci jen Adams, jestli bude sbírat fragy a botlane, tak všechno bude v pohodě. Přeci jen, když se vyhne těm knockupům Adams, tak to může v klidu vyčistit. No, jak to dopadne? Jestli tým asistentů
stane i... Dejme si pauzu, půjdeme za chvíli na zápas mezi IG a Fresh Tears. Jsme zpět. Vítejte na vyvolávačově žlebu, dámy a pánové, poslední zápas dnešního hracího večera ROG Masters 2015 je tady a představí se nám dvojce týmů, které mají hodně odlišný styl hraní. To tým Fresh Tears, je to tým Inside Games. Inside Games rádi hrajou přes late game, dělají velký rotato a hlavně hrajou rádi přes silného midaře v lateu. Tentokrát ale mají o poznání agresivnější pick. Hrajou proti týmu, který naopak rád hraje přes early game, až na to, že oni tentokrát mají kompletně late game. To
Jo, já jsem četl chat, takže se tě moc nevdíval. Ale ano, souhlasím. Pořád platí to, že kdybyste někdo uměl dělat analytika, tak pořád pro vás budu mít práci. Nechcete pracovat se Stafim, vyhněte se téhle kulce, dokud můžete. Ne, mám, tohle z toho asi číst nebudu, tohle taky číst nebudu. No, my už jdeme pomalinku zpátky do hry, takže já poprosím režii, aby nám přepnul kameru, aby nebyl pohled na ty naše hnusný ksechty. A teď se Inside Games rozbíhají po mapě, to stejné dělá Team Fresh Theories. No. Nikdo neví, co byly za problémy. Ale, tak, pojďme na to. Inside Games. Hlavně jich mi dlejner cvokin. Já si úplně pamatuju, že Viktor. Pamatuju takový ten zápas proti Gunrunners, jak tam byl ta Bard. Pozor, Dreamery nachází hned někoho, to je Idiom. Jau, Idiom flashuje, kdo flashne za ním. Je to cvokin a má First Blood pro Inside Games. Vydařený invade, dobrý hůk od Dreameryho. Když jsme u Dreameryho, tomuhle klukovi se opravdu začíná dařit Faroji Master, snažíme. Ne? No. Teďkon... rád nějak komentoval tohle z tu situaci, ale... fakt nechápu. To je přesně ono, jo. Týmy na level 1 většinou nevymýšlí žádný strategie. Prostě si hlídají svoje pozice, položí trinkety kolem minutového timingu. Ale, tak když už teda nechci nikam invadovat, chci jenom bránit, tak sakra bráním na těch bezpečných pozicích, aby mi někdo neodchytil. Kouknu se, co má soupeř za hrdiny, může mě něco odchytit na levelu 1, a když mě něco může odchytit, tak prostě bráním trochu bezpečněji, ne? Ježišmarja, yeah! Oh, to je tasty. To je tejsty, ale vypadá to, že vojce z Inside Games se do nich nepustí. Tam byla Varda, já jsem čekal, kdy přijde nějaký hit, nějaký hook, nějaký trade a stejně Dreamery s Adamsem budou ti brát. Tak to nebylo dobrý. To nebylo dobrý, jen co mluvíme o Dreamerym, jak se mu daří. Tak přijde velice zajímavý hook, abych tak nějak diplomaticky řekl. Nikdo neví, kam šel tenhle ten hook. Třeba už čekal respawn krabá, ale ten ještě nepřišel. Každopádně k tomu invadu, jak si říkal na začátku, tak musíme brát v potaz, že Make It musel bránit věž, jo, aby mu ji nikdo neukradl z Inside Games, takže neměl čas securovat tenhle spot. Samozřejmě byl poblíž, ale tam nebylo moc šancí, jak zareagovat, když tam Idiom byl sám v obětí 5 hráčů z týmu Inside Games. A my sledujeme další hook, který Dreamery trefuje o poznání líp na hráče, které, o kterém nikdo neví. A... díky tomu Fresh Tyrios byli teďka trošku v nepříjemné situaci, ale sustain, který nabízí relik, respektive Slivovica, umí Never Knowna zase zpátky vrátit do formy. Co mě překvapuje, to jsou takové drobnosti, které jsem se třeba zjistil od Marksmanu, asi když se s nima bavím o různých matchupech. No, nemachru. Tak nezávěj, tvo, což já to mám říct, že s Vaynou se musí, a teďkon to je asi způsobené tím exhaustem, že ho má Dreamer na Ignite, ale s Vaynou se musí chodit level 1 all in, tak aby si jakoby přešel ty 2 až 5, si získat úplně level 1 výhodu, prostě jít úplně jolíčko, dopředu, tambu, všechno, díky tomu... to byl skutečně snový hook. Ještě, že se tomu zasmějí Dreamery. Vypadně ten teď získává level 3 a stahuje se zpátky. Bez toho, aniž by se snažil vůbec Never Know na nějak hooknout, sbírá všechny duše, jak žena po svatbě, a vyhledává šance, ať už na Slivovici nebo na Never Know. Se mu ale nedaří, zatímco Make It využívá toho, že Cvoke nemá flash, volá Idioma. Ten se ale dostává k mému překvapení do bezpečí. Dobrý vězení, co tam Cvoken dal přesně v ten správný spot, aby jakoby Oriana ho musel obíhat a Idiom mě byl odchycený, protože taktéž po levelu 1 neměl flash, ale nemohl ho přeflashovat tohle z toho vězení. Dobrá práce od Cvokena, nespanikařil. Hachiluje si stále na midlane Citron. Začíná Hasagi sem, Hasagi tam. Wasabi. Tady on. Začíná to být docela nepříjemný pro Ceylona, který už ztratil svou potku. Tím, co Citrony má připravenou. Oba dva tedy začali s Doranbladem. Prostě
ten matchup bez přítomnosti junglera jde pro Yasuo. A teď je otázka, co s tím killerem plánuje udělat, protože aby ten matchup vyhrál, jak jsi správně říkal, tak Yasuo musí dělat přesně tohle. Neustále spamovat ty Ečka, tím pádem pushuje. No a to dává prostor killeránovi, ale ganknout například třeba i midlane. Tak jako Idiom se snaží o bot, ale to je hodně špatné pro něj. Tak na midu o něco lepší získávají flash. Make it nechtěl vlíz do stunu od Svokena, což není překvapením a tím pádem radši spaluje flash. On trochu byl zmatený z toho, co začal dělat Idiom na botlane. Až jenom na napušování linky. A přitom to zrovna, když máš Nautila proti Thrashovi, tak to je... ta dvojice mohla zvládnout docela sama. No a tak OK. Idiom si dojde pro nějakou tu farmu na botlane a... nikdo neví, si teda může dojít pro Fear of the Goddess. Začít stakovat. Stakovat týrku. Oblíbený sport českých hráčů. I mimo Salon Rezru. Tím, co Make It farmí proti Cvokenovi, Kjelleran vytváří vizi na druhé straně. Předtím negengoval, respektive kam se snažil Make It utéct. Celá midlane začíná být v kontrole Inside Games, hlavně taky díky gangům od Kjellerana. Make It je ale o poznání defenzivnější, když ví, že nemá svůj důležitý summoner spell. Má ale pořád bariéru. Nejenom pořád by měl být schopný to přežít, protože Cvoken ještě nemá úspěch. Nejenom bariéru, ale teda nejenom flash, ale nemá ani žádnou vizi kolem midlane. Vlastně teprve teďkon se tam objevuje první pink warda. Silovice s Idiomem. Tady začínají vytvářet to duo. Ačkoliv se kápu, proč to dělají na levý straně spolu. Mohli by to dělat spíš na té pravé straně a jednotlivě. Získat tak vizi na obou stranách, kdy on teďkon chce jít agresivně do soupeřící jungle, tam už je ale Dreamery s Kjelleranem. Takže IG snaží se vyrovnat ten roam od Silovice, a teďkon Dreamery bude pozdě na rotaci směrem na botlane. Dobře se ale Adam stáhne a tudíž tak to dočilo dál. Stejné dělají Ceylon s Kjelleranem, kteří jsou oba dva utoplinky. No přeci jen, abych to dokončil, promiň, že to zase beru to slovo, abych dokončil tuhle myšlenku s roamem supportu na první recall timing. Tak většina supportů to dělá tak, že koupí buď soft mobility, předtím než koupí sidestone, a potom koupí nějaký sidewardy, třeba dvě, jednu pro svoji linku a jednu pro midlane, nebo pinkwardy, když mají dostatek goldu. Jenže tam probíhá většinou komunikace se svým junglerem a dělají to jednotlivě na obě strany, že jungler zavardí pro midlane na jednu stranu a support tu druhou. Teď to nalešte jakoby ve dvojici, což se dělá teprve tehdy, když se snaží vymyslet nějaký play třeba na gank na soul linku, anebo invade do soupeřící jungle. Nevím proč moc šli teďkon spolu, když nechtěli spolu nic vymyslet, ale budiš. Je to jenom taková miniaturní chyba a Fresh Tears to nic nestálo, ani IG. Idiom čeká na to půjž hrozně dlouho, až teď teprve skáče po Ceylonovi, který ale stihl skočit pod věž. Nemá ale Mega Gnara připraveného, nakonec vyhání Idioma i přes účko, které použil Citron pod věž na Ceylona. Přežívá. Ale nevíme na jak dlouho, stakuje Mega Gnar formu co nejrychleji, to jde zatímco Citron ví, že bude muset tankovat věž, měl by tady získat skill. Jungler týmu Fresh Tears, úspěšný dive. Fresh Tears se mohou radovat, srovnávají totiž skóre na 1-1. Teďkon to bylo úplně super close pro Ceylona, že mu tam nepopla Mega, měl by double ultimátku. Oba dva hráče pod věží. Tam tuším, že pár autoateků praštil do tý zdi. Teďkon dobrý hook na Nevernu, a to by mohl být all in od Adamse. A přichází Final Hour popnutá pro to, aby Adams měl větší damage a zároveň stealth v tumblu mu ale nepomůže. Proto, aby byl schopný získat kill na Nevernounovi, který stihl odskočit Arcane Shiftem z toho flangu, o který se Dreamery pokoušel, a kdyby tohle nestihl, tak by to byla jistě smrt. Tady je úplně jasná Drake iniciativa od Inside Games. Nevernown nemá životy ani manu ostatně a Dreamery s Adamsem jsou docela v klidu. Tady by měl přijít jasný call od Inside Games, pojďme si pro draka, botlane nemůže přijít. K jeho důvodu ale nepřichází, Kjelleran spíš farmí. A tak to stále ještě Inside Games trochu drží, wow. Další hook. Tak, takže netrefil. Nikdo neví koho.
Ne, to, ono to není, ono to je, nikdy neví. Ne, nikdo neví, jakoby. Jo, já ti rozumím, no. To nikdy já bych neví. Řekl, že už je to teď docela prostě, ten, ten kluk vůbec netuší prostě. Vůbec netuší. Dreamery teď trošku v drive Never Known ho rozhodl se pronásledovat. Dreamery pořád moc životu nemá tady, kdyby měl manu. Never Known tak použije trušet barač, kterou právě hodil, ale netrefil vůbec nikoho i přesto, že Dreamery byl v bázi, teda v bázi, pardon, na vardě. Tak účko bylo absolutně mimo. Slivovice ale dělá prostor svému Marksmanovi, proto aby byli schopni zounit například i Adamse, který má plné životy, skoro plnou manu. No a tady je vidět proč. Slivovice je nedílnou součástí botlane týmu Fresh Tears. Vlastně to je zajímavý duo, že prostě jakoby Marksman Fresh Tears prostě nikdy neví, protože a má Slivovici moc. No jasně. Nikdy neví. Stále v lihu. Co Citron se pouští do tradeů s Ceylonem, nevím jestli je to, to trade. To je Lakrdog, dva kryty hned na dva auty. Nevím jestli je to trade, anebo šikana. Možná spíš šikana než trade. Každopádně hodně armoru už přichází pro Ceylona. Ten snáší ten damage o něco víc. Bude asi... Tam by to neměl upgradeovat na Sunfireky. Neměl. No, já se sadím, že to udělá. Itemizaci má teď dobrou, ale neměl bys to dělat Sunfireky. No itemizaci by měl dobrou, kdyby místo Chainmestu šel třeba pro double cloth armor, ale no, make it teďka pociťuje hodně velký debu. Ale kam? Tady byl nějaký Urgot, ne? Nějaký své pozicí. Každopádně Dreamery přichází zároveň k midlince, proto midlinkam. Aby tohle celé polídal celkem, tím pádem může farmit dál. Make it nepříjemné situace, Adams nastřeluje Nevernouna na zeď, používá kondem na to, aby ho tam dostal úplně co nejpevněji a chce jít do diveu. Poslední hit stačit nebude. Ani heal nepoužil Nevernouna a stejně přežil. Teď kon. Adams si podle mě mohl tady proto dojít. On přece nevěděl moc o pozici Slivovice, ale byl by to rýt. I tak, ale nikdy neví, musí jít do báze. Docela mě ale překvapilo, jak pomalá byla ta animace Adamse, vypadá to, že nemá žádný attack speed ve svých runách. Což je poslední dobou pro Marksmany docela for, jestli nemá Adams runy na tom, co se runa toším. A skutečně, utočil hrozně pomalu. Zvláště na Vayne, kdy hráči často berou hrozně moc vaštího do runa. Já si myslím, že to neměl chase voda. To si Never Known měl oba dva svoje summoner spely. Mohl si proto dojít, ale bylo by to hrozně riskantní, takže... Pohoda. Já si myslím, že to vymyslel docela dobře Adams. Každopádně spálil spoustu creepů Ezreelovi. To je něco, co se nezmění. Zatímco Ceylon se za chvíli změní v Megaknára a bude čelit možná dalšímu diveu. Tam je totiž připravený Idiom. Proto, aby ho mohl gankrout, to může být ale šance pro Inside Games. Zjít klidně draka. Dreamery totiž nachází Slivovicu a tam mu moc chutnala. Extruly okamžitě získává kill a tím pádem Inside Games můžou jít hnedka na midlane vymýšlet něco dál, protože Cvoken je ten, který podpořil svého mida. Pardon, svého supporta. Ono to spíš vypadalo, že jí hrozně rychle exnul Cvoken s tím damage a Dreamery bral příspěvek za to, že to udělal on. No a Ceylon teďka opět pociťuje damage, který dává tenhle milovník azijského jídla. Tohle je šílený, Ceylon flashuje pod zeď, ale unlucky flash, který nenaagroval Ture, dává prostor Citronovi, ho nakrájete jak sushi. No a Idiom společně s Citronem si teď můžou v klidu pushovat top lane a Inside Games nikde, proto aby vzali draka. Už samotný matchup pro Grána proti Jasovi je těžký a navíc Idiom to tam neskutečně furt kempí. Takže Yasuo bude skutečně síla, se kterou se bude muset počítat. 1-0-1, přijde static ship. Jsem ti říkal, že Ceylon tam dokončí ten Sunfire. Jo. A to je chyba. No to si píš Cvoken, pozor, mid lane. Dobrý flash. Dreamery se teďka šel podívat jakože dobrý den a zjistil, že to nebylo moc dobrý den, tak se stahuje zase zpátky Idiom a Slivovice, ho naháněli, tam přicházeli Nevernown na pomoc, ten ale běží zpátky na botlane, protože Adams stále ze svou Vayne jenom pushuje. Blade of the Rune King, a tady to je něco, co Adams potřebuje. 1v1 proti Ezreelovi, Vayne neskutečně silná, protože Ondřej je největší síla Ezreela jako Marksmana, je, že se může... Dreamery, kámo, musíš počkat, když Adams používá kondem, potom máš docela garantovaný hook na zastunovaný target, ale... Budiš, teď se nedohodli hráči z Inside Games,
ale největší síla Ezreal je, že on se může dostat ze špatných situací pomocí Arcane Chiptu. Jenže i díky tomu, jaký moment speed bonus ve Final Hour Vayne dostává a víc může zpomalit a sebe zrychlit z Blade of the Ring King, tak ten 1v1 duel... To snad. To byl, to víš, tým asistentů. Ty si vem ten blue buff. Ne, ty si ho vem. Ne, ne, ten blue buff je pro tebe, ty seš na midu. Ale v jungle je tvoje, vem si ten blue buff. Tým asistentů se moc nedohodl. Každopádně každý má po jednom asistu, což není překvapení. A my sledujeme Inside Games, který budou čelit gangu od Iriuma na botlane. Tam přichází jeden ze svou finální hodinou pro to, aby zkusil na tomhle něco změnit. Teleporty od obou dvou stran v jeden moment. Přichází jak dvě věže, Citron se tam pouští do nich, zatímco Ceylon dává netstun, narve ho do zdi. A Wasabi půjde k zemi. Adams ještě se stahuje za svým týmem. Dva hráči zaplatili životem od Fish Tears. Inside Games nádherně otáčí, připravená situace od nich Killeran. Tam čekal v křoví, kde nebyla žádná vize, ještě by si Make It měl dát pozor. A hlavně ten svůj skok Killeran nádherně načasoval přímo na místo, kam Idiom flashnul. Okamžitě tam sbírají dva killy. Tuším, že oba dva, ne, jenom jeden získal Adams, druhý snad Cvoken, nechtěl bych kecat. Dokonce Adam si může se svým flashem dojít pro frag další. A teďkon to zahrál Inside Game skutečně parádně. Nádherně bejtí svého soupeře Fresh Tears. A získávají navíc i turret. Teďkon výborně připravená situace od Inside Games. Když takových akcí udělá ještě pár, tak mají garantované vítězství v dalším teamfightu. Protože ten náskok je úplně obrovský a ostatně i ta týmová kompozice teď bude fungovat líp. Přece jenom Yasuo na tom není až tak úplně šíleně dobře právě teď. Orianna má taky jenom Morellonomicon. Tam by ani nemusel stačit ten damage v dobré kombinaci úček v tuhle minutu. To... Tak teďko mě překvapuje itemizace od obou top lanerů. Jakože fakt, že pes. Proč tam není dokončený statik? A spíš tam šel pro BF a piky. Možná protože vidí, že má Sunfire. No a proč má Sunfire? No to a neví proč, nikdo. A proč jako druhý item jde pro Mercury boty? Proti Yasuovi! You must wait! Dořád může je třeba na to Yasuo a Ludencíko. Hej! Ty brďo. Pojde! Ach jo. Ne, já nemám co říct. MobaFire.com. Já nemám co říkat, já jsem nikdy to play nehrál, že já vůbec nevím, o čem mluvím. Ne, to je nějaký build z MobaFire, víš? Citron teďka, wow, to je hodně unlucky, tam na něj skáče Killeran, hukuje od Dreamery, ten ho háže přes zem, kde už je Cvoken, ten dostává ale lanternu Slivovice a ho nestačil huknout, zatímco Ceylon se připojuje proto, aby zaslouval Slivovicu, jenž dostává damage od Viktora, tam je ale štít od Make It a on další huk od Dreameryho, Shockwave na tři lidi nic nezvrátí, tohle bylo defenzivní, ale ne dost proto, aby zachránil svého spoluhráče. Teďkon jsem ani nevěděl, že Zek může takhle přehodit někoho přes zeď a Citron zachraňuje se svým flashem, přichází... Ne, to hodil trash. Ečkem. Byl to spíš Zek? Já myslím, že ne. To je asi neposlední trušo baráž. Jako nachází jak RMC Killeran ještě... Chce něco vymyslet, ale nemění se nic na tom, že Inside Game skávají další kill a další turret. Dobře, Inside Game teď rotují. Nacházejí si svoje fragy, hlavně s dobrou vizí. Co tak koukám, tak Inside Games to nejsou žádný nepřipravený situace. Prostě nastaví se tam dobrou vizi, najdou si třeba hook jako na Make It. A ten je libovej, exhaust padá na Make It, ale je mu úplně k ničemu. Killeran si pro něj dojde, zatímco Citron nachází jeden se, okamžitě ho maže. Cvoken nemá moc many, Dreamery se dává na útěk a tady je Killeran. Skáče do Nevernown a společně s Ceylonem se snaží zabít i Slivovicu. A to se jim daří. Slivovice už padla, teď je čas na draka. Teďkon? Já musím skutečně vyzdvihnout zatím výkon Killerana. On snad se ještě nestalo, že by netrefil svůj... Pardon, se zakuckal. Že by netrefil svůj... pružný prak. Tak já se koukám do klienta, abych, jak se ten spell jmenuje. A já to tady na tom laptopu mám... Viděl jsi to? On se právě odrikoloval před trušet baráž, která na něj letěla. Počkej, myslíš před energetickou palbou? Ano, před energetickou palbou, kterou tam dával Neverknown. Ten Neverknown věděl teďka, ale nevyšlo to o vteřinku. Tak já se chci kouknout, jak se jmenuje ten spell, on tam je pružný prak, no to snad. No ale,
Důležité je podotknout, že Killeran s tím pružným prakem snad ještě nikdy neminul. Vždycky nachází hodně hráčů a je hodně klíčový a hlavně spolupráce mezi Killeranem a Dreamerem funguje zatím na jedničku. Inside Games, ale pokračují dál. Zase začínají forusovat draka, koukám, že Ceylon nemá ještě moc dobře nastavený bar pro svoji mega jiná formu. Ceylon, ta Ideon má draka, ale... Fresh Sirius mají draka a jdou dál. Slivovica tam háže své účko a tím, co Dreamery skáče pryč, Citron dělá přesný opak a tady je Shockwave. Hned maže jedno z hráčů. Adams nachází Slivovicu, z toho bude mít určitě radost. Tím pádem můžou jít Inside Games dál, damage or make it. Je nakonec pošle, spíš na midlane, než do chaseu do enemy jungle. Citron je na zemi, Slivovica je na zemi, když nad tím tak přemýšlím, nehodí se... Citron spíš k tequile než k slivovici. Každopádně zajímavá kombinace, kterou si Inside Games odnesli. No, možná právě tahle ta kombinace je důvodem, proč jsou Fresh Sirius pořád na zemi. Inside Games. Opět Killera, ale to snad ne, tak to bylo ale. Pecka. Ještě přežije poslední hit. Tady krásně proletěl s tím Zakem, získává kill. Inside Games berou veš, stahují se zpátky. Slivovica s Neverknownem. Už tím pádem můžou jít bránit, ale nezmění nic na tom, že dvojice Make It a Idiom se nechali divenout. Ne, tam přichází Cvoken se svým flashem, vůbec se nebojí použít tenhle ten summoner. Když vidí dva fragy, tak si pro ně prostě dojde. Rabadon z Deathcap pro midlanera z Inside Games. Tam koukám, co koupí za další item. Jako se rozhoduje, trvá mu to dlouho. Stále ještě neví. A je to Blasting Lab. Takže skutečně... Tenhle ten duel zatím Killeranovi jde náramně, vždycky nachází ty správné iniciace a hlavně vždycky tam je podpora asistentu jeho týmu. Zatím jde prostě dobře. To nejlepší asistenti podle mě v ROG Masters prokazují nejenom statistiky, ale i celkový teamplay. Jsem zbere Red Bud. Dreamery s Cvokerem pak na midlane. Inside Games můžou uvažovat nad dalším objektivem, který budou chtít brát za asistence svých spoluhráčů. Rotuje i Dreamery na řeku, kde vardí. Make it! Scoutí svým command attack řeku. Tady je to docela o face check, ne, že ne? Au. Sorry. Utočí na mě spolu komentátor. Tak já nejsem žádný asistent z Inside Games. Ano, jsi pořádnej zabiják. Tě. Inside Games vedou o 7000. Největší rozdíly jsou, když se rychle kouknu, tak hlavně mezi midlane a midlanery a marksmeny. Tečně Muramana je dokončená, ale hodně daleko je, nikdy neví, za svým Trinity Force timingem. Že Ezreal jako nedodává svému týmu úplně ten největší damage, co by potřebovali. Blade of the Ruined King, hrozně daleko od Dreamery, dá lanternu za sebou a nachází Slivu. A ze Slivovice nakonec zbyde skoro všechno. 80. Ano, jenom tak si trošku srklo. Zatímco na split už byl poslán Citron, Inside Games jsou v pěti hráčích na toplince. Ceylon má tendence jít bránit proti Citronovi, ale to nevím, jestli je úplně rozumné, jestli to s Yasuem vůbec může dovolit, jestli radši nechtějí zkusit nějaký dive, který tady třeba připraví teď Dreamery společně s Adamsem, ale Idiom není ten nejlepší target na tohle. Idiom špekuloval jsem, jestli půjde pro Varios, Enchantment nebo Cinderhulk. Cinderhulk je jeho volbou. Se zpomalujícím smitem místo Skirmisher. Asi, já potřebuji nějaký to si tam přidat. Není třeba asi Skirmisher. Možná Fresh Tears klidně mohli úplně jolo. Získat co nejvíc ginku od Idioma. Nahodit tam ten Varios Enchantment, ale přeci jen... Zatím oproti třeba minulému zápasu, kde Citron musí použít Windwall, kterým zablokuje okamžitě tenhle se hook od Dreamery. Proti třeba minulému zápasu, kdy Erides začínali teamfighty a potom je prohrávali, tak teďkon
Fresh Tears se většinou nechávají pouze odchytit. To nejsou ani teamfighty. Vždycky to je jenom útěk, protože Kill Run naskočí kupředu, dostane tam podporu od svých asistentů a Fresh Tears vlastně nemají žádnou obranu, protože skutečně oni, aby porazili svého soupeře, tak potřebují paradoxně nabrat co největší damage. A chce jsem moc rád, že tam je Ludencicho pro Orianu, to je výborná práce, hlavně i po tom nerfu, co Ludencicho dostalo. Tohle z toho hrdě stavit tohle z ten item. Ale vážně, oni potřebují, jakoby forma iniciace pro Fresh Tears je, když Make It trefí Shockwave na hodně lidí a potom, co přijde Last Breath od Yasua, tak jakoby všichni jsou tak hrozně chunknutý, nebo to se bere tak hrozně moc životu, že asi už potom nemůžou Inside Games bojovat. To se zatím nedaří, protože Inside Games jsou ti, kteří vždycky začínají teamfight díky dobré vizi, pink Vardy tam, kde stojí, Vardy hluboko pro Killerana, aby viděl, kam má kameny ze svého pružného praku. A zatím velice dobrá práce, týmová hlavně od Inside Games, a ukazuje to jenom, a je to jej důvodem. Jajajajaj, olala, Makey přežívá, tam na něj skáče Killeran, one-shot Smokena, bude stačit, unstoppable Smoken, může jít dál, protože Adams je mu v patách, aby podpořil svého spoluhráče při zabíjení i idioma. Inside Games jsou zkrátka jako jedno jednotka, navzájem si pomáhají, asistují. Asistenční. Je to prostě asistenční tým. Asistenční jednotka jede na plné obrátky, a než jsem to dořekl o té vizi, tak zase dvě Vardy tam, když se kouknete na minimapu položené do soupeřící jungle, spatří pohyb Makita v zemi nikoho a velice rychle Killeran se střelí tuhle Orianu ze svého praku a co víc, možná by ještě Ceylon tady tohle moc zastavil, má za chvíli Megu, to získá teď. A flashuje dopředu, aby narval Citrona, rozdíhne slow, mu přijde na oplátku, zatímco Dreamery už hledá nějaké hůky, na Citrona to vejstovat nechce. Ještě jeden zbyl zamoklý, a co to je? On letí, jak Dreamery Airlines pokračuje za Neverknownem, Slivovice je tam taktéž. Zatímco letecká společnost Inside Games vítá ze strany na stranu, Shutdown nachází alespoň Make It na Smokenovi v džungli. Jedna vejedna situace tam mimo, ale Dreamery. To sebevědomí, které má na svém Thrashovi, skutečně to musí být komfortní hrdina pro něho. To, že naflashovat a najít takovýhle hook, to si jen tak nevidí. A sám si zmiňoval, že Dream Harry je takový ten odchycený hráč. Ano, je to velice odchycený hráč a odborně řečeno je v háji, protože Idiom si tam pro něj dojde a zatímco Killeran se ještě pojem pouští, nakonec Inside Games z toho výjdou velice dobře, protože double kill pro Adamse. Zajistí to, že i Orianna půjde k zemi. Killeran Adams společně s Ceylonem tím pádem můžou pushovat dál, můžou ohrožovat botový inhibitor, ale nemají moc životu a je tam připravený jak Neverknown, tak Citron, majstce Baron Buff, ale pushovat by dál neměli, protože tam už je ten Citron. No, vidím. Víme, co ještě top laner Fresh Tears, teďko najedem se nádherně, jestli tamhle vyhnu. Lala, Citron teď bude muset odskakovat zpátky, protože Killeran se rozhodl tohle otočit. Zároveň i Adams byl poblíž a i když nedostal knockup, tak mohl přeskočit tamblem dopředu. Fresh Tears jsou schopni proti ním bojovat, ale vždycky z toho Inside Games vyjdou líp. Protože teďko trojice Fresh Tears použili úplně všechno na trash a navíc Make It neměl svůj shockwave, použil ji předtím na Smokena vynavěna, a tudíž Adams mohl nekontrolovaně začít střílet úplně všechno, co vidí. Získával tam tuším snad triple kill nebo double, nepodstatné. Trinity for Swain, což... Maria, ale okej. Adams 4-8 momentálně pro něho a Inside Games ujímají se vedení o 9000 goldu. Týmově se přibližují blíž a blíž k vítězství a sám si zmiňoval před zápasem, že Dreamery je takový ten upcoming support, taková ta vzrůstající hvězdička na týhle support roli. A opět to dokazuje, jeden hook za druhým a nachází lanterny tam, kde má, odchytává lidi zleva zprava, dobrou vizi dodává svému týmu. A já k tomu připojím to, že Inside Games mají úplně jiný lineup než minulou sezónu v ROG Masters Asus Final 7. Čtvrté místo vlastně prohráli každý duel, který hráli na Asus Final 7. Ale teďkon, skutečně tenhle ten tým začíná zápas tu zápas hrát lépe a už to... A zrovna Fresh Tears je tým, který
asi má ambice na třeba přední příčky. A tady to je prostě pomalá, ale čistá rozebíračka, kterou tady Inside Games dávají svým soupeřům. A fakt se moc často nestává v CZSK, že nějaký tým dokáže hrát dobře do svých power spikeů a dobře týmově a hlavně dobře pracuje s vizí. Upřímně Inside Games tady v tomhle tom momentálně hrají úplně parádně. Fakt klobouček, alespoň v tomhle tom duelu. Vedení o 10 000 goldu, vám, že Inside Games to nezakřiknul, protože ještě se musí dokončit hra. Kolikrát se nám stalo, že týmy, co vedou masivně, že to prostě sem tam derpnou. Okna nikdy nevěří. A to znamená, že Dreamery na něj může skákat dopředu. Arcane Shift už padl, zatímco Kelleran Nevernona háže ještě víc dopředu. Tam skáče i Ceylon, který má připravené Omega Gnana, Stunner a hráče. Nevernon dostává další hook, který nachází Dreamery a ten damage od Swokera bude stačit pro vymazání jednoho hráče. Citron pokračuje dál. Double kill a? Pro Fresh Tyros. Chtějí otočit situaci. Yasuo tím pádem může jít ještě po Ceylonovi, ale tohle trošku vyderpili, protože Ceylon odskakuje na druhou stranu. Nevernon se snaží někoho pro nás. Následovat Citron netrefuje do kap, Kelleran chce zachránit své spoluhráče tím, že za sebe padne, ale Slivovica dává svou na šerify hráče a tohle už Citron sbírá k wasabi, jeden kousek si ochutná, druhý si dá double kill, to je neoficiální quadra kill, co tady právě teď Citron má, poslední kill si vezme make it, woohoo, fresh tears majeso. Já na to kašu prostě, co to pochválím Inside Games za to, jak hrají dobře týmově a hrají do svých power spikeů, tak do nějakého nepochopitelného diveu umřou úplně všichni, nezabijou nikoho a... Jo, zabili idioma. Jo, tak hype. A když umřel šestkrát, ten chce jít do týmu feederů, že jo. Ale, no... Hlavně byl to Citron, který tam... Jak jsem zmiňoval, že Fresh Tyros vlastně vyhrajou teamfighty pomocí damage, ačkoliv doteď Citron vždycky šel se svým last breath na základě knockupu od Idioma, tak teď on poprvé šel na základě knockupu od Oriany a ta šla hlavně na Vayne. Adams ani nemohl odflashovat, nějak se dostat pryč od Citrona, rozkrájel ho se svým Trinity Force Yasuem. To jako infikoval nějak Freak se svým Tons of Damage, nebo proč najednou všichni staví Trinity Force? Jak Yasuo, tak potuchy. Ale prostě Citron velice rychle rozkrájel Vayne, potom hned dalšího si našel Cvokena a potom už to byla čistící práce od týmu z týmu Fresh Tyros. A vlastně to je to jediné, co se pro Fresh Tyros v tomhle zápase ještě mohlo stát, že Inside Games, kolik je hodin, ještě není po desáté, pokazí nějaký dive a my to skutečně udělali. Draka ale vypadá to, že získají, protože Fresh Tyros se snaží získat nějakou vizi kolem Barona, to se jim sice daří, Baron je tam mladý za 38 vteřin. Což času spousta. Ten vart položená, to je taky normální vart, ale hlavně krap je pro Inside Games. Inside Games tedy ví, že Fresh Tyros jsou někde v těch keřích poblíž, hned jakmile přijdou na řeku. Co si mu dělají Inside Games? No, měli by jít bojovat o tu vizi zpátky, přece jenom mají možnost toho, že když Kelleran se vecpe dopředu, tak přes něj má kdo prostě projde. Má obrovské nokapy, hrozně moc toho vydrží, Randuin mu pomáhá se slovama, Citron rozhodně musí hledat nokapy někde vzdálené. To stejné, make it, nemůžou to narvat do Kelleran, proč a to, prostě nejít do té No a to právě nepochopíš, prostě Kelleran teďkon, který hraje hlavního tanka, tak jde pro Warmox Armor. A už když vidíš ten item, tak ti úplně praští, jo, tak teďkon potřebuji Blade. No nebo si mu třeba Trinity Force a třeba Pickaxe nejdu pro Blade of the Run King na Ezreelovi, což je třeba úplně každý Ezreel to dělá, ale stavíme slovy co. A Kelleran netrefuje sice svůj prak, ale je schopný tak doskákat někam poblíž Nevernonovi a Citronovi, kterému dává nokap, zatímco Irion je společně ze slivou. A to je zádhera Shockwave! Shockwave, která mění situaci, tohle je šance pro Fresh Tyros, Adams už je na zemi, to stejné bude i Kelleran, který se rozpadne na několik glomů a bude to třeba utřít, protože Nevernone to utírá. A zatím dál a dál, neměl by být problém se vyrovnat i s tím Zakem, který sice přežívá, ještě chvilku, Ceylon sbírá jeden kill, ale stejně Fresh Tyros vyhrajou tenhle teamfight. A opět dávají sežrat Inside Games ESO. A jakoby nějaká svěcená voda polila hlavně Makita, který konečně
nachází důležité shockwave na důležité targety a konečně ta spolupráce mezi Orianou a Yasuem začíná být v užitku. Fresh 4 získávají další ESO, získají tohle z toho Barona Nashora, sice nemají smite, ale kdo jim to asi tak ukradne a make it. Mě nachází dobrou shockwave na Adamse a hlavně i Cvokena. Prostě to jsou klíčoví hráči, kteří se opět nechávají uvodit a odchytit tu shockwave. Tam přichází Citron, který sice položí svůj život za tady tuhle tu akci, ale já myslím, že velice rád. Teď jen, jakoby Adams a Cvoken neúplně čekali tady ten flash od Idioma, který tam hodil dopředu a nekontroloval úplně pozici Oriany, protože ono, ani nevím, jestli tam měli upřímně busy přes tu zeď. Nebylo úplně dobře zvolené místo pro Teamfight pro Inside Games. Hlavně i díky tomu, že Killeran z ničeho nic netrefuje svoje pružný praky. Vlastně já si už to vystřílel všechno. A tam jste věděli, že on skočil vlastně dopředu, nenašel nikoho, začal tam skákat jako flubber, taky netrefil nikoho. A to je problém potom pro Inside Games, protože když Killeran nikoho netrefí a Fresh 4 ho můžou jenom oběhnout, tak najednou ta backline je v hrozném nebezpečí. Hlavně jde full tank, takže pak už nemá damage, nedělá nic. Prak a se mimo. Killeran se opět rozprskl na špatné straně. Make it si to v klidu společně se svým junglerem Idiomem obešel. Inside Games už si dávají větší pozor na to, jak se hýbou po mapě a možná to je ten největší problém. Chybí ta jejich přirozená drzost, kterou disponovali, jenomže tím, že doderpili dva fighty, tak se bojí chodit stejně YOLO, ale ty YOLO akce právě to, co oni vyhrávali. Že prostě viděli teamfight a šli pro něj, nechal se odchytit Make It, nechal se odchytit Neverknown, vyhráli teamfight. Ano, ale oni většinou nevěděli, nacházeli YOLO akce, když trefili nějaký svoje skillshoty, ale já prostě asi už nesmím chválit týmy, protože sotva jsem to řekl o Inside Games. Hrají chytře, trefují skillshoty, dobrá vize a jara, že vyšli vedli o 10 000. Tak najednou hra je úplně srovnaná a já jsem jenom rád, že jsem řekl, že se musí Edgy hra dokončit, protože Inside Games teďkon to musí na něj mít hrozný dopad, že vědí o tom, jak moc vedli a teďkon je najednou problém. Make it, možná targetem. Ceylon dostává účko od Nautiluse, se nevím proč, ale Dreamery stejně půjde k zemi, to stejné musí řešit Slivovica, který flashuje pryč účko, nára nic neřeší, damage od Make it, ale taktéž ne. Cvoken je ten, který sedem sem jenou bomby a chytají druhou šanci pro Inside Games, jenž zabijí Citrona s Idiomem. A teďkon si Adam zdržel velice dobře svoji pozici, nenechal se odchytit od žádného knock-upu a co víc, dokonce Fresh 4 se jakoby se nedohodli, Idiom, tam jde dopředu, zatímco zbytek týmu se radši vrací, Make it, musel offlashovat jakoby doleva místo naspátek a tudíž prostě nenašel dobrou shockwave. Já sice nevím, jak byla mířená, jestli tam našel pouze možná Dreameryho a nějakého tanka, to ale úplně Fresh 4 nepotřebují, tam jste mohli vidět Adams vlastně full HP, celý teamfight, Cvoken taktéž, víceméně. A to je přesně teamfight, co Inside Games potřebují. Nic to ale nezískávají. Žádný turret, nic. Vlastně, jenom dva killy v uvozovkách. A mě získali ale flash na Yasuovi, takže to je asi takovej ten největší bonus, co možná tak získá. Vlastně na obou solo lanerech, jak Yasuovi, tak Oriani. Banshee's Wail, který má Yasuo připravený společně s Warden Smail, znamená, že už to nebude takový ten papírák, který jenom dává damage, už něco i vydrží. Zatím to asi nebude až tak moc, i když jsou tam životy, je tam armor, jsou tam magic resisty. Pravděpodobně mu to pomůže i před nějakým stunem nebo hookem a primary. Kdyby měl třeba blade, tak může i kajtovat a pomáhat proti těm tankům. Místo Trinity, no. Hlavně by měl být... Předně se přiznám, že... Nevím, jestli to je nějaká nová věc pro Yasuo stavět Trinity, co já vím, třeba to může být efektní. Vůbec Speed to dává, Kretchens taktéž, taky damage asi taky. Je tam one hit auto effect, takže to pracuje hodně. Na kvéčku, no, ale... Taktéž, jakoby damage to dává, to já neříkám, ale... Ostatní věci jsou většinou produktivnější. No, Inside Games si berou třetího draka zadarmo.
Fresh Tyrus, poté co Derpily Dive, zase se to celé proměnilo, prohodilo, tak zase oni jsou víc pozorní, dávají větší pozor, ale tohle traka mění za midovou věž. Kieleran teď odskakuje hodně vysoko přes zeď, proto aby byli schopni bránit inhibitorovou věž společně s jeho ostatníma. Teď kon Slivovica může být rád, že ho tohle se netrefil. Dreamery, kousek za prdelou Slivovice. Mířil tenhle ten svůj skill shot. Dobrá rotace přichází od Fresh Tyrus. Ten to je teprve třetí drak pro Inside Games. Oba dva týmy jsou na tom dobře rozdělení, co se draku týče. No a Inside Games zase chillujou. Dáme si nějaký ten piknik v džungli, tady třeba v keříku. Dreamery recalluje Cwoken Adams. Jdou zpátky na midlane. A tím co Kieleran společně s Ceylonem ještě stále vyhledávají dobré místo na piknik. Citron běhá po řece, najednou jsou všichni nějaký zmatení, úplně si nejsou jistí, co můžou a co nemůžou, jestli chtějí jít do teamfightu, nechtějí. Jediný, kdo má úkol daný, je Ceylon společně s Nevernounem, kteří se sfarmí svoje sidelinky, nakoupí si nějaké itemy a začínáme zase hrát tu stejnou šachovou partii kolem Barona. Minuta 15 do Barona. A začneme dělat taniny, protože tenhle Baron dost možná rozhodne. No a všimně si, že Inside Games tam opět jsou první, to je tam vždycky jako vize, ale moc nečistí vizi. Moc nechápu, proč Dreamery nepoužívá jako svůj Stripless. By to začaly čistit všechny ty křoví. Tahle, parda. Koule, no Stripless, mate. Nope. Že přeci jen to je to, co potřebují. To je to, co Inside Games vlastně, díky čemu vyhrávali, no tak, díky čemu vyhrávali celou early game. Díky dobré vision control, když Kieleran odchytával hráče. Takže už na to začíná pracovat. Jaj. To snad není pravda, vážně? Není to už po druhé? Ne, nemá ho, má ho nakonec celkem. S jedním životem, ale? Jsem selek. Dáš si fofolu? Dám si fofolu. Ne, Irenku, já jsem Irenku. Dáš si Irenku, jo. Ach jo. Ale tak, not bad, že? No tak dobře. Zatímco Inside Games teďka poblíž řeky. Fresh Tyrus přímo na řece. Oba dva týmy ví, že tady už jde do tuhého. Baron Nashor, nebo tady tahleta pěkná předostala žížela se nám právě teď spawnula. A začnou Mind Games, mozi. Začnou Mind Games. Mind Games konkrétně. Jdeme Barona, jdeme Engage. Righteous Glory, teď on použité od Dreameryho. Super jistý proč. IG se budou muset teď stáhnout, protože je Mega Gnar forma. Teď skončí. A to je moment, kdy Kieleran jde dopředu, to ne, co to tady Kieleran vymyslel? Jajajaj, Kieleran, uzavření tří hráčů, ještě stále žije, ten už od baráž trefuje, ale jenom Dreameryho, který stále žije, vypadá to, že Inside Games si přesto chtějí bojovat dál, protože Adams nastřelil Slivovicu na zeď, Shockwave ho sice chytá, ale Adams to má stejně kill a Ceylon chase dál, i Dreamery s Kieleranem, jak se jim to podařilo vyhrát? No, moc netuším, ale to hlavně díky tomu, že Adams teďkon dobře vyflashoval pryč s Command Shockwave a dokázal tak produkovat úplně co nejvíc damage tomu a Inside Games budou mít teďkon Meganar formu a docela riskují pro těch 40 hráčů, co je stále z Fresh 4 živá, ok, netrefený, Ceylon taky Meganar a Kieleran je popředu a ten skok byl libovej, ale Ceylon netrefuje účko. Sice Ideon půjde k zemi, ale i tak Fresh Tyrus mají šanci. Nevrnul tam je, Naked tam je, Citron ještě používá své účko, ale Kieleran nestáhne. Všichni z Inside Games přežívají, ale nemají dost životů. I přesto půjdou Barona, to by byl nesmysl. Teďkon Naked jakoby nechtěl pomoct svému toplanerovi. Já si myslím, že tohle Fresh Tyrus klidně mohli 3v5 uhrát. Tam skutečně Kieleran naskočil tam neúplně šikovně. A Citron tam ještě dokázal získat další štít díky své last breath a nikdy neví, tam začal střílet všechno, co může jakoby make it. Sotva viděl, že Yasuo je odchycený, tak hned začal prchat pryč. Přeci jen Citron ale vydržel deal, než make it čekal. No ale to bude pokračovat dál. Inside News, opět začínají Barona Nashora. Make it je poblíž, to je tak jako Slivovica a nikdy jaj, neví. Ceylon je hodně daleko, ten Baron padá hrozně rychle. Trušo baráž, moc pozdě, Baron Nashor
To je ve prospěch týmu Inside Games. No a Inside Games to budou muset vymyslet něco víc než jenom samotný buff, který teď dostali. Konec konců je to pušující buff. Tohle by mohl být klidně inhibitor. Citron sice se už oživí, ale Inside Games je ten agresor po celou dobu duelu. Jsou tady dvě akce, které začaly Fresh Tears. Obě dvě byly ne úplně propadák, ale taky nebyly až tak moc profitabilní. Pak se to vrátilo k tomu, že Inside Games zase začali agrovat celý tým Fresh Tears. I Dreamer je dokonce ten, který teďka pobíhá po nepřátelské džungli, ví, že má za sebou ostatní svoje spoluhráče, hledá šanci na nějaký odchycení. A koukám teďko na ten Vayne build, ale... Jo... Kéž bych dával pozor, když mi Marksmeni říkají o nejefektivnějších buildech. A jako, jo, už jsem viděl Vayne Straighty Force, ale sakra, když tam nemůže mít zas tak velkou crit chance, a víc ty crity nejsou zas tak silný, protože nemá Infinity Edge, ale damn. Zase dělá ho to mobilnějším a může se snažit vyhnout Silovicovi, ale třeba to Mercurial Scimitar nepotřebuje. Závažně ten Infinity, co se tady. No, Sound Games získává čtvrtého draka hry, to já jsem teďko jenom přemýšlel trochu nahlas. Lich Bane přichází pro Cvokena, který má 9-3-7. Tečně ukazuje se, jak Viktor je teďko hrozně silným hrdinou. Vlastně, on byl hrozně dlouho zabanovaný. Byl nějakému bugu, znamená moc hráčů ne... Snapy se kouká na nějaký vtipný obrázky. Ano, ten vtipný obrázek, který jsme mohli vidět už ze začátku, Neverknown opět svým účkem, nebo opět svým účkem, prostě minula... účkem bere Bluebuff, minula to byl Nerios, dneska je den stýlování Bluebuffu. Ten si úplně lakrňo, to nemá ani žádnou vardu, si tam jenom střelí na jo, a vyjede mu Bluebuff. Why not? Easy. Calculated jak nikdo. Přesně tak. Neverenom tam vytáhnul tu kalkulačku při rychlosti z Trinity Force, kterou Adams má, damage procentuálního, který dává Kelleran, tak bych to měl vypálit třeba teď, boom. Možná, a má Blue Buff, easy. Možná by měl místo kalkulačky držet radši spíš klávesnici a myš, protože Inside Games začínají pushovat s Baronem Nashorem, tady tenhle ten top lane. Wave Clear sice je dobrý pro Fresh Tears, ale nebezpečný, protože se Make It musí posunout do vzdálenosti, na kterou Kelleran může doskočit. To vytváří určité nebezpečí, zvláště když Make It nemá flash k dispozici. A tudíž se Fresh Tears stáhnou. To je číslo 6 pro Inside Games taktéž. Ve 47. minutě, která teďkon skončila. Máme tu další late game řežbu. O, má Mortius koupený pro Ceylona. Ne. Je Thornail Vayne. Mě úplně neskutečně bude bolet teďka Cvoken. Cvoken s dokončeným buildem na Viktora. Extra damage z Lich Bane. Má podobně. Ano, má tam masku, protože chce jít zřejmě na karneval. Ne, já se teďko furt koukám na Ceylona. Úplně, ok, takže Gnarové, někteří staví Blade of the Rune King, když chtějí speedpushovat, nebo Frozen Mallet. Nicméně to samý, to je pro ten stejný herní styl. Potom někteří třeba koupí Fage jenom na začátku a jako last item koupí Trinity Force na Gnara kvůli damage, mobilitě a tak. Ale Moth má Mortius, když hraje proti Double AD, jakoby v podobě Triple AD vlastně, v podobě Idioma, Citrona a Ezreala proti Orianě. Já nevím. Ten Thornmail tam byl asi víc efektivní. No, tak ten by tam byl určitě víc efektivní proti Sunfarkip, ale možná bych tam šel spíš... By mohl i split pushovat proti Citroenovi, který se o to často snaží, protože ten teď sice prodává nějaký item, ale neměl vůbec žádný lifesteal. A moment, kdy nemáš lifesteal proti Thornmail, tak seš odsud. Ne, skutečně, Thirster, poslední ten pro Citroena, skutečně nechci znít jako jaký hater, jo, ale... Ono je důvod, proč některé itemy jsou dobrý na některé hrdiny a o jejich efektivitě. Protože goldy z League of Legends jsou zdroj, který se většinou snaží člověk co nejlíp investovat. Vlastně to se dělá i v životě, že jo? Asi chceš za
ty peníze, co máš, koupit to nejlepší, co můžeš a nechceš kupovat zbytečnosti a třeba... Já bych si třeba dom koupil historický dělo. Co bys s ním dělal? To je jedno. Naplnil bys ho zekem, ať můžeš střílet s ním. Pořád by to bylo efektivnější než Malmortius Negra. Okej. Okej. Sledujeme Fresh Tears, kteří trošku na řece hrozí týmu Inside Game svým pushem. Který tým ale při pushování bude efektivnější, nebo spíš lepší. Efektivnější je blbost. Tak to bude hlavně tým, který bude mít dalšího barona, který se nám spawne za minutu 10. Podobně se nám spawne i drak a to budou dva objektivy, o které budou chtít bojovat hlavně Inside Games, protože těm chybí poslední drak. K tomu, aby měli pátý stack a sami jsme mohli vidět v duelu Fraternitas versus Neophyte, co dělá všechno ten pátý drak. Dřív nemá citrona! Ale letí hodně, hodně hluboko za ním, otevírá tím pádem teamfight, ale i pro Freshtyrius, Trushot baráž ho sice hituje společně s Ceylonem, ale ten má plné životy a změní se v Megagnára, naráží dva hráče na zeď a Citron dostává dalšího. Tam je šance pro Dreameryho najít společně s Fokkenem i další kill, triple kill pro Viktora, který bude chtít jít pushovat dál, nikoli nahánět killy, protože teď Inside Games mají šanci klidně ukončit hru. A opět support Inside Games nachází důležitý cíl. Teďkon Dreamery úplně solo potáhl tenhle ten teamfight. Přichází Hulk první na Citrona. Inside Games se jakoby stáhnou pryč z tenhle té Windwall, pryč od Oriany a všechno tady to. Přichází Flash od Idioma na Cvokena, nachází tam knock-up a instantní exhaust od Dreameryho na top lanera Fresh Tears Make It. Používá ještě Zonyu. A to hodně šokuje, kterou získává Kela, i když senda alespoň jednoho hráče. Taky přesto Inside Games finishnou tuhle hru, dokonce Killerana na topu nechal přežít pro to, aby zděl co nejrychleji recall. GG well played! Team Fresh Tears prohrává proti týmu Inside Games. No, ale že to ještě dokázali zdramatizovat ten duel. Teďko nejsem si jistý, jestli to zdramatizovali Fresh Tears nebo spíš Inside Games, ale... Kombinace. Kombinace obojího, ale... Velice zajímavá hra. Nakonec docela i napínavá, Inside Games nakonec dokázali zvítězit i díky tomu, že hlavně Makeitovi se, tam jste úplně nádherně mohli vidět ten rozdíl. Když nachází Shockwave na důležitý hráče a na to přichází Yasuo a ulti, když prostě se tam najednou objeví ten masivní damage, tak Inside Games najednou se musí stahovat, najednou je začínají Fresh Tears rozebírat, a nebo ty teamfighty začíná Idiom. A Makeit nenachází dobrý Shockwave. A to je moment, kdy akorát Dreamery použije Exhaust. Úplně v klidu to tam Inside Games rozebrali. Vyhrávali jeden teamfight za druhým. Potom koby vyhrávali picky z začátku hry. Potom najednou začali trochu polevili. Fresh 4 se začali vrátit do hry. Potom Inside Games zase uvědomili, kde je jejich síla. No, ostatně to bude engagen na obou dvou stranách. Dá se svým způsobem říct. Kombinace Shockwave Yasuo. Boom. Obrovská exploze damage. A zase kombinace na druhé straně, Zak, který dokázal skočit třeba na nějaký target, účkem ho posunout blíž k Cvokenovi a viděli jsme, co se stalo. Cvoken pobral triple kill v posledním fightu. A co ho to stálo? 250 money? No vlastně, když by si hodnotil Inside Games hru, část her jako ve škole, tak máš early game jedničku, jasnou, to tam nádherně přehrávali svoje soupeře. Mid game, to byla úplně čtverec jako nikdy, protože to a sice oni začali tlačit na ty správné linky, ale nepochopitelný divey tam přicházely. A potom late game, dobrá dvoječka, dva mínus za tenhle ten zápas, ale samozřejmě to by bylo hodnocení ve škole. Vítězství je to, co týmy zajímá, vítězství je to, co zajímá nás. Takže Inside Games poráží tým Fresh Tears, pojďme se kouknout na tabulku ROG Masters, jak nám teďkon vypadá po dnešním dni. Dude. Ještě ani Aklozona, to nevadí o ten poslední zápas. Samozřejmě my víme, že tým Fraternitas po druhé v ROG Masters prohrává s týmem Neophyte, zůstane ale ještě první, protože eSuba má odložený duel s týmem Gunrunners, Inside Games poráží Fresh Tears a Cyber Factory poráží tým... Nezmotal jsem to. Erines. Erines samozřejmě. Takže... 12 bodů, třetí až páté místo pro Cyber Factory,
ne, pro Cyber Factory a Neophyte, pro dva Inside Games se dotáhnou na eSubu. Zmiňovali jsme, že Inside Games zápas od zápasu hrají lépe a lépe a ukazuje to i jejich pozice v tabulce. Takže, ještě jednou na závěr musíme zmínit, že koukněte na ten nádherný tiket do eSports Dreamlandu, abyste tam viděli i datum, 4. až 5. 7.2015 předprodej zahájený na stránkách hitpoint.cz, kde se můžete o tom víc informovat. No. Tady jenom tak jako sedíš. Jako... Tak já jsem utlačovaný v pozici play-by-play komentátora, že jo? Jako utlačovaný. Analytici přebírají žezla moci a my chudáci play-by-play komentátoři se musíme trošku zbouřit. Každopádně tři zápasy dneska, řekl bych, že dost pěkný. Hlavně ten první base race, ten poslední zápas, kdy přicházely točky, byl takový víc zmatený, ale všechny tři zápasy stály dneska za to. My doufáme, že se vám to líbilo stejně. Od nás je to pro dnešní večer všechno. Režie má pro vás ještě připravené samozřejmě video. Mé jméno je Petr Ksnapy Jirák, se mnou to byl pan profesor Mozilla Klaban. Co? Který hodnotí jak ve škole. A my se na vás těšíme zase zítra od 6. Hej, mě to bylo Minecraft.